Dobrý den, máte čas mluvit o proč svoji manželka lahal? Proč svoji manželka lahal? Proč svoji manželka lahal? Ty jsi tady jako zastupitel a svoji manželka požád lahal? Já jsi nedržel pokrokem. Je to tak nebezpečný na mě. Jasně, ale tak zavolejte. Ale proč svoji manželka lahal? Já jsi nedržel pokrokem. Ty hajzel. They threw a cigarette in my pocket and I did. Hey! Poštík! Poč ju dělaj! Ty zházel cigaretu na moje okno! Jo? Hajzel! Vypadně! No! Ty vole! Já budu mlátit na... Vypadně! Ty jsi hajzel! Ty zházel cigaretu na moje auto! Vypadně! Vypadně! Ty hajzel! Vypadně ty hajzel! Vico, come away from them! Ty hajzel! Vico! Vypadně! Ne! Vypadně! On házel cigaretu na moje okno! Ty jsi na mě ječel, ty hovado! Ne! Ty jsi házel cigaretu na moje okno! Nedělejte! Ty zlí lidi! Nejdi jedni! Lháři! Svoje manželka lháš! Nejdi mafiánky jedni, co? Já můžu být oheň! Na auto, celé auto můžeš rozpalovat! Jasně. I've got it here. Vico, I hit him in the face twice, the shit. And here, Daddy puts him, maybe I have him here. Yeah. Where is my dad? Have him. We'll have a look for him. I smashed him in the face, the wanker. I smashed him in the face twice, the fucking wanker. And somebody pushed him. Push me, Neil, to the ground, from the back, even though I have the whole body. Yeah, but it's no point going to the police. And I was ready to fire